Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám na našem dalším streamu. Ještě než začneme, tak mi dovolte, abych se představil. Moje jméno je Vítek a budu vás dnešním streamem doprovázet v hlasově. A se mnou je tady ještě kolegyně Jelena, která mi bude pomáhat v chatu. Ještě než začneme, tak ještě další pozvánka na pátek. Pátek 4. prosince o 17 hodin. Tady budeme mít Marii Šabackou z Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích, která nám prozradí něco o tom, jaká tajemství skrývají ledovce. A příští týden v úterý od 17 hodin bude přednáška věnovaná letošní Nobelově ceně za fyziku. Bude tady s námi Michal Bursa z Astronomického ústavu Akademie věd České republiky a poví nám něco o tom, jak se vlastně vůbec přišlo na černé díry. Tak a to by, myslím, na úvod stačilo. A dovolte mi, abych tady přivítal mezi námi dnešního milého přednášejícího, kterým je Ondřej Holý z Lékařské fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Vy, kdo nás sledujete delší dobu, tak Ondřeje můžete znát z minulé přednášky, kterou měl, tuším, tak 2 roky zpátky a která se týkala eradikace infekcí. Dneska jsme se domluvili na téma antibiotické rezistence. Já děkuji Ondřejovi, že přijal naše pozvání a že se uvolil mluvit i takto na stream. A dovolte, abych mu předal slovo. Děkuji za slovo, děkuji, Vítku, za představení. Dobré odpoledne, podvečer všem, kdo jste si udělali čas na to, abyste se tady na něco podívali, možná se něco dozvěděli. A jak říkal Vítek, vidíte, nebo to téma, na kterém jsme se domluvili, je problematika antibiotické rezistence. Asi všichni tušíte nebo víte, že něco jako rezistence vůči antibiotikům existuje. Asi všichni víte nebo tušíte, že je to problematika, která je velmi výrazná v dnešní době a my si ukážeme, jak moc výrazná a jak dalece ovlivňuje vlastně všechno kolem nás. Na úvod takovýhle slide, kterým by se popravdě řečeno dalo i končit a ona by to měla být ta úplně na závěr ta take-home message, kterou by si všichni, když už nic měli zapamatovat, tak tohle. Vidíte tady jezdce, respektive rytíře na koni v brnění a otázku, jestli je toto účinná ochrana proti nachlazení nebo chřipce. Asi všichni tušíme nebo víme, že toto samozřejmě žádná ochrana vůči infekčním onemocněním, jako je nachlazení nebo chřipka, není. Nutné je si uvědomit, a to už právě většina lidí neúplně vědí, že antibiotika vám poskytnou úplně stejnou ochranu a úplně stejnou protekci proti nachlazení nebo proti chřipce, právě jakožto tohleto brnění. Na úvod nějaká klíčová fakta, která se týká antibiotické rezistence, kde si ukážeme, jak je to vlastně význačný problém, ať už dnešní doby, případně blízké budoucnosti. Doufáme, že doby daleké budoucnosti ne tak úplně a samozřejmě doby minulé. Čili je důležité si uvědomit, že se jedná o jednu z největších hrozeb pro veřejné zdravotnictví a ochranu veřejného zdraví 21. století. Problém je v tom, že může poskytnout kohokoliv, v jakémkoliv věku a kdekoliv. To znamená, není to problematika, jako bychom si mohli myslet u některých jiných infekčních nemocí nebo problémů, které souvisí s infekčními nemocemi, že se týkají, řekněme, toho třetího světa nebo rozvojového světa, to znamená problematika těch nejchudších částí naší planety, řekněme, subsaharská Afrika, jižní a jihovýchodní Asie, ale je to problematika, která právě velmi výrazně postihuje i svět vyspělý. Důležité je si uvědomit, že se vyskytuje přirozeně. My se za chviličku ukážeme, proč a jak, ale důležité skutečně je, že díky tomu, že člověk nevymyslel antibiotika, my jsme si jenom všimli, že něco takového
existuje a začali jsme toho využívat. Nicméně antibiotika jsou vynález mikroorganismů, které používají jakožto biologickou zbraň pro boj mezi sebou a k tomu a s tím jde samozřejmě ruku v ruce to, že se mikroorganismy, konkrétně tedy bakterie, působením těchto látek snaží bránit. Selekční tlak způsobený podáváním antibiotik hraje velmi výraznou roli. Ten selekční tlak, který my způsobujeme svou vlastní činností, to znamená tím, že podáváme antibiotika, ať už v rámci humánní, tak v rámci veterinární medicíny, jedním z největších hybatelů v úzovkách antibiotické rezistence. Je to problematika infekcí spojených se zdravotní péčí. V minulosti se infekcím spojených se zdravotní péčí, což je podle nové legislativy, říkalo se jim nemocniční infekce nebo také nozokomiální nákazy. Jsou to takové nákazy, které souvisejí s, řekněme, pobytem ve zdravotnické zařízení, s ošetřujícími procedurami. A je to takový typ nákazy, kdy pacient přijde do toho zdravotnického zařízení s něčím jiným, to znamená naprosto typicky třeba s úrazem, je podroben nějaké léčbě, operaci a podobně. A během tohoto během tohoto léčebného výkonu a následné třeba terapie se v daném zdravotnickém zařízení nakazí infekčním onemocněním, které má velmi výrazný dopad na léčbu takového pacienta a velmi často tyto infekce jsou dávány nebo jsou způsobeny kmeny, které jsou rezistentní vůči antibiotikům. Ten dopad je takový, že dochází k prodloužení doby hospitalizace takovýchto pacientů, dochází ke zvýšení nákladů, ať už na léčbu samotnou, tak dochází ke zvýšení morbidity, případně mortality, což jsou termíny, které označují nemocnost a úmrtnost. Ty dopady jsou samozřejmě široké, nikoliv co se týče zvýšení nákladů na léčbu, tak nemáme na mysli pouze přímé ekonomické náklady, to znamená ve smyslu, že musíme použít jiné léky, jiné antibiotika, které jsou většinou dražší a podobně. Ale díky tomu, že dochází k prodloužení hospitalizace, tak i takto dochází ke zvýšení nákladů, dochází ke zvýšení personálních nákladů, dochází samozřejmě i k ovlivňování nebo k ovlivnění pacienta samotného, to znamená po stránce psychické, po stránce sociální a podobně. Čili ten dopad je široký. Tenhle ten obrázek asi všichni známe, je to obrázek ze Sixtínské kaple a je tam napsáno, že člověk je pán všeho tvorstva. Dotazníkem. Člověk totiž velmi často se a velmi rád se pasuje do role právě pána všeho tvorstva, protože si myslí, že stojí na tom úplném vrcholu, kdy vlastně všechno živé je pod ním. A je otázka, jestli to skutečně takhle je. Když se podíváte na ten horní obrázek, tak tam vidíte, že na každý lidský gen vašeho těla připadá 360 mikrobiálních genů. Když srovnáme genom lidský a mikrobiom, tak zatímco lidský genom obsahuje něco přes 20 000 genů, tak lidský mikrobiom, což je soubor všech mikroorganismů lidského těla, má přes 1 000 000 genů. Což vyvolává nebo může vyvolávat otázku, jak dalece jsou lidi lidmi a jak dalece jsme chodícími Escherichiemi coli, v uvozovkách samozřejmě. Nyní zpátky k vážnějšímu tématu nebo k vážnějšímu tónu. Světová zdravotnická organizace v loňském roce, respektive v roce 2018, identifikovala 10 největších hrozeb globálního zdraví pro rok 2019. A mezi těmi 10 největšími hrozbami na 5. místě byla antimikrobiální rezistence. Nutno tedy říci, že ty hrozby nebyly řazeny hierarchicky ve smyslu závažnosti. Ale mezi těmi 10 největšími hrozbami tedy byla problematika, nebo je identifikována problematika antibiotické rezistence. A mimo jiné je zde zařazená problematika HIV/AIDS,
a také odmítání očkování. Tady na tomto obrázku vidíte billboard, který byl vyfocen v reálu a vidíte, že i v časopise, který se jmenoval, možná ještě pořád jmenuje Health and Beauty, se řeší problematika antibiotické rezistence a antibiotik jako takový, kromě obligátního liftingu, hubnutí, sexu a podobně, i v těchto, řekněme, mírně bulvárních médiích se objevuje problematika antibiotické rezistence. Tady máme, nebo tady jsem vytáhl tři publikace, které se týkají problematiky antibiotické rezistence, o tom, že Světová zdravotnická organizace to považuje za jednu z největších hrozeb, to je bez naprosté diskuze. Ale mně osobně se líbil tento titulek, kdy se hovoří o antibiotické rezistenci jako o dokonalé bouři. Proto je tady ten obrázek, který právě odkazuje na film Dokonalá bouře. A zajímavý je tento titulek, kdy i v odborné veřejnosti se stále více skloňuje to, co je tady napsáno. A to, jestli náhodou s problematikou antibiotické rezistence nejsme na začátku konce antibiotické éry. Kdybychom seděli spolu v jedné místnosti, tak bych se vás teď zeptal, co si myslíte, že tenhle ten obrázek se snaží říci. Vidíte, že tady máme odpadní vody, máme tady povrchovou vodu, do které jsou svedeny tyhle ty odpadní vody, a máme tady člověka, který se drží pilulky, nějaké tabletky. Důležité je si totiž uvědomit, a my se k tomu za chvilku ještě dostaneme a ještě se k tomu vrátíme i podrobněji, že co se týče expozice antibiotik, tak jim nejsme vystaveni pouze v momentě, kdy je cíleně užíváme z důvodu nemoci a z důvodu toho, že se snažíme nebo chceme se léčit. Ale ta expozice antibiotikům je mnohem širší. O tom vypovídá, nebo na tohle odkazuje i tento obrázek, kdy vidíte, že tohleto je cyklus, kde skutečně hovoříme o expozici antibiotikum naprosto cíleně. Ve smyslu, máme tady nemocniční zařízení nebo nějaké zdravotnické zařízení, my do něj vstupujeme, protože jsme nemocní, dostaneme předepsaná antibiotika, užíváme antibiotika, protože se léčíme a užíváme je naprosto cíleně. Důležité ovšem je si uvědomit, že ten cyklus a ta expozice antibiotiku může být z druhé strany, řekněme, ze strany potravního řetězce, protože antibiotika se podávají i zvířatům. Ve spoustě zemí, pokud vím, je už samozřejmě podávání antibiotik zvířatům zakázáno. Dokonce se kdysi uvažovalo, že antibiotika mají nebo jsou růstovým faktorem, což je nesmysl, protože antibiotikum jakožto takové nemá žádnou nutriční hodnotu. Ale co je naprosto neoddiskutovatelný fakt, je, že bylo spousta vědeckých studií, které zjistily, že konkrétně kuřata, kterým jsou podávány preventivně nebo profilaktické antibiotika, tak mají pozměněný mikrobiom svých střev. No a právě díky tomu, že jsou hospodářským zvířatům podávány antibiotika, ať už tedy profilakticky nebo terapeuticky, tak může dojít k přestupu samozřejmě do masa a následně do potravního řetězce. Tím pádem můžeme být vystaveni antibiotikum, aniž o tom víme, řekněme, z té druhé strany. Další věc, která s tím naprosto úzce souvisí, je spotřeba antibiotik. Když se podíváte, tak co se týče humánní medicíny, tak ročně dojde ke spotřebě asi 4 milionů kilogramů antibiotik. Když to ve veterinární medicíně je to asi 4x tolik. Pokud by vás zarazilo, proč tady je 16 milionů kilogramů a tady skoro 30, je důležité se podívat, že tady jsou jiné jednotky. Ale pointa toho příběhu je taková, že ve veterinární medicíně
se spotřebovává asi čtyřikrát více antibiotik než v medicíně humánní. Dalším velmi významným faktorem je spektrum užívaných antibiotik. Pokud se týče humánní medicíny, tak nejčastěji předepisovaným typem antibiotik jsou penicilíny, když to v medicíně veterinární to jsou tetracyklíny. V čem je problém? Problém je v tom, že spousta onemocnění může přecházet ze zvířete na člověka obráceně, to jsou takzvané zoonózy, případně reverzní zoonózy. Před chvíli jsme viděli, že antibiotika mohou vstupovat i, řekněme, do potravního řetězce. A tyto různá spektra antibiotik mohou samozřejmě vyvolávat různé selekční tlaky na stejné mikroorganismy. Díky tomu je naprosto logické, že pokud bychom se snažili oddělit humánní a veterinární medicínu a snažili se, řekněme, bojovat s antibiotickou rezistencí, buď to pouze na jedné nebo na druhé straně, tak ten boj bude předem marný a předem prohraný. Proto mimo jiné Světová zdravotnická organizace společně ještě s dalšími organizacemi a institucemi, jako je například Centrum pro kontrolu a prevenci nemocí ve Spojených státech, které sídlí v Atlantě, přišli s konceptem takzvaného jednoho zdraví, označené jako One Health Concept. A ten koncept říká, respektive nečiní rozdíly mezi zdravím člověka, zdravím zvířat a prostředím a bere to jako jednu entitu. Čili ono to právě naprosto dokonale funguje, nebo velmi výborně to funguje pro antibiotickou rezistenci. V momentě, kdyby jsme se ohledně antibiotické rezistence bavili pouze o humánní medicíně nebo veterinární medicíně, případně vlivu prostředí, tak je jasné, že to nebude fungovat, protože vždycky máte jeden vrchol toho trojúhelníku, který je nepokrytý. Takže proto je důležité i z tohoto pohledu se zabývat touto problematikou ze široka a brát ji jakožto jeden celek. Asi není potřeba představovat tohoto muže, kdo to je. Je to Sir Alexander Fleming. Alexander Fleming, který se proslavil objevem penicilínu v roce 1928. Nicméně, co už se ví méně, je, že v roce 22 objevil lysozim. A Alexander Fleming se potýkal s velkou řadou problémů. Nejčastěji, nebo respektive tím hlavním problémem bylo, že se mu nepodařilo izolovat čistý penicilín. Víceméně ti kolegové, kterým přednesl ten svůj výzkum, tak jej trošku ignorovali a nikoho z nich moc ten jeho objev nezajímal. Nedokázal nikdo takhle ocenit vizionářsky ten obrovský objev, který Fleming učinil. A on Fleming vlastně nedotáhl ten svůj výzkum do konce. On jediné, co potom udělal, že ty svoje kultury stále pasážoval do kolečka a to bylo vše. Přelom byl dokonán, řekněme, díky práci Chaina a Floryho, kterým se podařil izolovat čistý penicilín v roce 1940. O rok později došlo k aplikaci penicilínu člověku, byl poprvé tento lék podán a o další dva roky později v roce 1943 a následně v roce 1944 se široce začal tento lék používat pro armádní účely. V roce 1945 dostal Alexander Fleming společně s Florym a s Chainem získali Nobelovu cenu za medicínu nebo fyziologii. Otázkou, jestli Alexander Fleming byl první, kdo se věnoval problematice antibiotických nebo antimikrobiálních látek, nebyl ani zdaleka nebyl. Tohle to jsou jenom nositelé Nobelovy ceny, kteří se zabývali vývojem, respektive výzkumem v oblasti antibakteriálních nebo antimikrobiálních látek. Vidíte, že jsou zde taková jména, jako je například Paul Ehrlich, který se proslavil Salvarsanem, což byl lék proti syfilidě. Je tady jméno profesora Domaka a podobně. Čili jenom na ukázku, že
skutečně Alexander Fleming nebyl ani zdaleka prvním a ani zdaleka jediným, kdo by se problematice antimikrobiálních látek věnoval. Tady je výtažek z nobelovské přednášky, kterou právě Fleming v roce 1945 měl. A zajímavé je, že už ve své přednášce hovořil o tom, že učinit mikroorganismy rezistentní vůči penicilínu není v laboratorních podmínkách nikterak složité. To je velmi zajímavé tvrzení, a to z toho důvodu, když si uvědomíte, že teprve v roce 1944 se začal penicilín používat v klinické praxi. To znamená, už o rok později Alexander Fleming varoval před problematikou antibiotické rezistence. Tohle to je obrázek z Bostonu, z jedné velmi smutné události, která se stala v roce 1942. Jednalo se o jazzový klub, ve kterém vypukl požár a došlo ke zranění stovek lidí. A v té době se stalo to, že americká vláda, upozorňuji znova, že to bylo rok 1942, uvolnila tenkrát experimentální lék, který byl penicilín, a díky tomu se podařilo zachránit obrovské množství životů. Protože tito pacienti, kteří trpěli samozřejmě na popáleniny a podobně, byli léčeni penicilínem a podařilo se takto velmi intenzivně zachránit obrovské množství životů. Jinak těch zemřelých bylo téměř 500, ale kdyby se nepodařilo a kdyby penicilín nebyl použit a uvolněn, tak by těch zemřelých bylo ještě mnohonásobně více. 40. léta 20. století potom jdou ruku v ruce s jakýmsi optimismem a nadějí, kdy se začíná hovořit o takzvaném zázračném léku, hovoří se o kouzelné střele, co se týče antibiotik, dokonce se objevují takové reklamní letáky, jakože penicilin léčí kapavku za 4 hodiny a navštivte a nebojte se navštívit svého lékaře a podobně. Hovoří se o zázraku jménem penicilin a podobně. Dokonce se penicilin dostal na titulku časopisu Life v roce 1944, kde vidíte, že, jak se tady píše, že díky penicilinu se tento voják, který dostává penicilin, se dostane domů. Tento muž jménem William Stewart byl takzvaný Surgeon General of the United States of America. Je to jakýsi ekvivalent, řekněme, hlavního hygienika dnešní doby v našem prostředí. A on měl údajně v roce 1967 prohlásit, že pomalu nastává čas k tomu, abychom zavřeli učebnice nebo knihy infekčních nemocí. Z mého pohledu je to citát, který je samozřejmě velmi daleko od pravdy z dnešního úhlu pohledu. Když si vezmete, s jakou intenzitou se momentálně potýkáme s infekčními nemocemi, ať už je to samozřejmě pandemie spojená nebo způsobená SARS-CoV-2 virem, to znamená onemocnění COVID-19, ať už to jsou i další pandemie, jako je například HIV, způsobené virem HIV, ať už to jsou další problémy související například s tuberkulózou, malárií a podobně, ať už to jsou problémy díky například odmítání očkování, protože takhle máme onemocnění, které se řadily, nebo které jsme v minulosti řadili mezi takzvané mizející nákazy, kdy jsme měli pod kontrolou právě díky očkování a tomuto přístupu a mimo jiné díky odmítání očkování tato onemocnění zažívají v uvozovkách renesanci, jako je například problematika spalniček a podobně. Čili z dnešního pohledu je tento citát naprosto chybný a mylný a skutečně jsme velmi daleko od toho, abychom uzavírali učebnice a knihy infekčních nemocí. Od 40. let, vidíte, to znamená za posledních, dejme tomu 70-80 let, bylo objeveno několik stovek nových infekčních onemocnění.
Otázkou je, jestli problematika antibiotické rezistence je něco starého, co tady vždycky bylo, nebo jestli je to něco nového. My už jsme si na začátku řekli, že antibiotická rezistence je přirozená. Správná odpověď je, jak co. Tady máme článek z The Independent z roku 2015, který odkazuje na to, že v roce 2016 se mají konat olympijské hry v Riu a ve vodě, kde mají probíhat jachtařské závody, byla nalezena superrezistentní bakterie. Tou superrezistentní bakterií byly Klebsiely, producenti širokospektrý metalactamas, a vidíte, že antibiotická rezistence a mikroorganismy ovlivňují nebo mohou ovlivňovat i takový svátek světský, jako jsou olympijské hry. Tady máme 6 obrázků, které odkazují na jednu událost ve 20. století, a to událostí je válka ve Vietnamu, která probíhala v 60. a v 70. letech. A otázka je, jak souvisí válka ve Vietnamu a antibiotická rezistence. Je to díky tomuto, což je prostituce. A otázkou je, jak souvisí prostituce s antibiotickou rezistencí. Jak souvisí prostituce s válkou ve Vietnamu, je naprosto jasné, jaký je vztah k antibiotické rezistenci. Americká vláda distribuovala mezi vietnamské prostitutky penicilín, který jim byl podáván profilakticky, a to z toho důvodu, aby se zamezilo přenosu infekčních a pohlavně přenosných onemocnění na americké vojáky. Gonokoky způsobující kapavku se samozřejmě vyskytovaly velmi často u vietnamských prostitutek a díky použití a neuváženému použití penicilínu ty gonokoky velmi často nebo velmi rychle vypěstovaly rezistenci vůči penicilínu. A ta rezistence vznikla náhle a byla popsána úplně nově. Samozřejmě došlo k šíření z Vietnamu do dalších částí jeho východní Asie, mimo jiné do Singapuru, následně do Evropy a do zbytku světa. K léčbě se tedy začal místo penicilinu používat tetracyklín a na začátku 80. let se objevila u gonokoku i rezistence na tetracyklín. Tady právě máme tetracyklín, a ve Spojených státech byla provedena studie, kdy v rámci kmenů bakteriálních, které byly izolovány před rokem 46, tak tyto kmeny byly podrobeny testování na citlivost vůči antibiotiku. Bylo zjištěno, že některé kmeny vykazovaly citlivost vůči vykazovaly rezistenci vůči tetracyklínu. Což bylo velmi zvláštní, protože tetracyklin sám o sobě byl objeven až v roce 1948. Čili to je důkaz toho, že rezistence je něco přirozeného, co se tady diskutovalo i v minulosti. Samozřejmě některé typy rezistence, za to jsme zodpovědní my jakožto lidi, svým neuváženým užíváním antibiotik, ale vzhledem k tomu, že opět připomínám, že je nutné si uvědomit, že my jsme antibiotika nevynalezli, my jsme si jich jenom všimli a toho účinku, protože antibiotika jakožto taková v úvozovkách vynalezly mikroorganismy jakožto biologické zbraně, tak rezistence jakožto taková je něco, co tady vždycky bylo. Jak jsme se na začátku zmínili o nákazách spojených se zdravotním péčí, o těch takzvaných nozokomiálních nákazách, a co se týče spektra bakteriálního, které nejčastěji souvisí s antibiotickou rezistencí v nemocničním prostředí, tak z dnešního pohledu to jsou gramnegativní enterobakterie. To znamená, těmi zástupci úplně typicky jsou například Klebsiely, zástupci enterobakter, rodu enterobakter, Escherichia coli a podobně. Tenhle ten obrázek, respektive tenhle ten článek, odkazuje na to, že agentura Bloomberg varuje turisty, kteří jedou do Indie, že mohou čelit naprosto reálné hrozbě smrti způsobené rezistentními enteroinfekcemi, respektive rezistentními vůči antibiotiku.
My si za chvilku ukážeme, ale Indie byla mimo jiné popsána jakožto kolébka jednoho typu rezistence. A když to dáte do souvislosti s tím titulkem, že 600 milionů obyvatel Indie nemá kam chodit na záchod a chodí na velkou, kam se jim zachce, což je přibližně tedy asi polovina obyvatel Indie, tak to dává naprosto jasný obrázek. Zvláště když se podíváte, jak mohou vypadat povrchové vody v takovýchto oblastech. Toto je naprosto dokonalý ráj pro množení a šíření bakterií a samozřejmě šíření rezistence jakožto takové. Otázkou tedy je, jestli to není trošku boj s větrnými mlýny. My si za chvilku ukážeme, nebo dále si ukážeme, že Evropa jakožto taková má relativně dobrou a relativně přísnou antibiotickou politiku, nebo politiku související s preskripcí antibiotik. Neplatí to obecně. Jsou státy, které jsou na tom lépe, jako je například Skandinávie, jsou státy, které jsou na tom hůře, jako je například Jižní Evropa. Česká republika je tak někde uprostřed. Nicméně počet obyvatel Evropy nebo Evropské unie je nějakých asi 400 milionů. Nicméně jenom dva státy na světě, a to je Indie a Čína, které mají dohromady téměř třetinu, nebo určitě čtvrtinu světové populace, tak to jsou státy, kde se s antibiotickou rezistencí, kde si s touto problematikou nikdo moc hlavu neláme. No a pak je ale otázka, jestli skutečně to není trochu boj s větrnými mlýny, kdy na jedné straně se malá skupinka lidí s tím snaží něco dělat a větší skupinka lidí to moc neřeší. Je to boj s větrnými mlýny. Nicméně my nemůžeme se na to lidově řečeno vykašlat díky tomu, že si myslíme, nebo jenom proto, že si myslíme, že ten boj je trošku ztracený předem. Je důležité prostě vytrvat a bojovat i přesto, že je to možná beznadějné. Tady jsou závěry ze Světového ekonomického fóra z roku 2015. A my jsme si před chvilkou řekli, že v 60. letech se hovořilo o tom, že můžeme pomalu uzavřít učebnici infekčních nemocí z důvodu objevu antibiotik a že vlastně nebude moc o čem učit. Nutno říci na obranu těchto optimistických výhledů v té době, tak skutečně ta doba byla relativně hodně optimistická, co se týče pohledu na infekční onemocnění. Důvodem bylo skutečně velké množství používaných a objevovaných a produkovaných antibiotik. Bylo to období, kdy se začaly uplatňovat eradikační programy, například proti pravým neštovicím, proti malárii a podobně. Čili skutečně to vypadalo, že bychom nad těmi infekčními onemocněními mohli zvítězit. Když se podíváte ale na závěry tohoto světového ekonomického fóra, tak vlastně úroveň rizika infekční nebo úroveň nebezpečnosti infekčních nemocí je vlastně stejná, jako je vodní krize. A zcela jistě nikdo nespochybňuje problematiku vodní krize. Jsou oblasti ve světě, kde o vodu už regulárně probíhají boje, regulárně probíhají války, no a infekční nemoci mají téměř stejnou váhu, co se týče rizikovosti a co se týče nebezpečnosti. Ono to souvisí s problematikou nárůstu počtu obyvatel. Tady vidíte predikci do roku 2050, kde v těch nejchudších regionech, to znamená oblast subsaharské Afriky a jižní a jihovýchodní Asie, jsou místa nebo regiony, kde může dojít až k pětinásobnému nárůstu počtu obyvatel oproti dnešku. Jsou to regiony, které jsou nejvíce postižené infekčními onemocněními, ať už je to HIV, tuberkulóza, malárie a podobně, ale je to samozřejmě celá řada dalších onemocnění, jako jsou například spalničky a podobně. A to je samozřejmě ruku v ruce potom i s migrací, s politickou nestabilitou těchto systémů, zhroucení daných států, tím pádem zhroucení zdravotnického systému a tak dále.
Toto vlastně tedy ale ta, je ta rezistence jakožto taková. Rezistence na antibiotikum je schopno v bakteriální populaci přežít účinek inhibiční koncentrace příslušného antimikrobního přípravku, což je definice Světové zdravotnické organizace. A rezistence je v podstatě dvojí, primární, neboli přirozená, a sekundární, neboli získaná. Co se týče problematiky rezistence, o které se bavíme my, tak máme na mysli rezistenci sekundární, a to je právě ta, která způsobuje největší problémy a velmi výrazné problémy a má velmi výrazný dopad na terapii pacientů. Přirozená rezistence je vrozená necitlivost bakteriálních druhů k určitému antibiotiku. Důvodem může být například absence cílového místa, na které to antibiotikum působí. A důležitá vlastnost je, že je typická pro všechny zástupce daného druhu. Je to logické. Sekundární rezistence, jak už jsme řekli, patří mezi nejzávažnější medicínské problémy dnešní doby a může vzniknout buď to fenotypickou adaptací, případně genetickými změnami. Mezi ty základní mechanismy patří enzymatická inaktivace, snížená permeabilita stěny, bakteriální efflux, neboli jakési vyvrhování antibiotika zevnitř bakterie do vnějšího prostředí a modifikace nebo nahrazení cíle působení antibiotika. Ten přenos genů, které způsobují rezistenci, může být pomocí plazmidů, pomocí transpozónu, případně pomocí integronu. A ty mechanismy přenosu jsou transdukcí nebo pomocí transdukce, konjugace, transpozice a transformace. Integrony jsou krátké malé úseky nukleové kyseliny, které mohou obsahovat gen, který je nebo propůjčuje bakteriím právě rezistenci vůči nějakému antibiotiku, dochází k začlenění, nebo může dojít k začlenění takovéto genové kazety do bakteriálního genomu. Problém je v tom, že takovýchto genových kazet může být celá řada. Transdukce, přenos pomocí bakteriofágů, konjugace, se dochází ke spojení, nebo přímému spojení dvou bakterií, replikaci a přenosu plazmidu. A transpozice je problematika tzv. Skákajících genů. Transformace, vychytávání, respektive zachycení volného fragmentu nukleové kyseliny bez přímého kontaktu dárce a příjemce. Jedna z takových výrazných věcí, která souvisí právě s užíváním antibiotik, je takzvaný antibiotický paradox neboli evoluční teorie genetické selekce. Máme tady popsánou situaci, kdy tady na začátku jsme nemocní a naše onemocnění je vyvoláno těmito žlutými bakteriemi, které jsou citlivá na antibiotika. Jenom pár doslova bakterií, které se podílejí na tomto onemocnění, jsou rezistentní vůči antibiotiku. My začneme užívat antibiotika, nicméně ta antibiotika jsou buď to špatně předepsaná, nebo užíváme nevhodné dávky, případně užíváme po nevhodnou dobu. Co se stane? I takto nevhodně zvolená antibiotika mohou stačit na to, aby v uvozovkách potlačili ty citlivé bakterie. Čili dostaneme se do tohoto bodu. Nám se uleví, mimo jiné proto se vždycky říká, že se antibiotika mají dobírat a nemáte přestat s užíváním antibiotik v momentě, kdy se vám uleví. Čili dostaneme se do tohoto bodu, následně dochází samozřejmě k množení bakterií, oni začnou množit, až se dostaneme do tohoto stavu, kdy to množství bakterií je úplně stejné jako tady na začátku, to znamená, jsme zase stejně nemocní, jako jsme byli tady na začátku, s tím rozdílem, že to onemocnění je způsobené bakteriemi, které jsou už rezistentní, protože jsme si je takhle vyselektovali.
Proto se tomu říká antibiotický paradox. My se léčíme, ale de facto se neléčíme. Co se týče spotřeby antibiotik, my už jsme na to narazili. Na začátku vidíte, že skutečně se liší spektrum a spotřeba antibiotik v humánní a v veterinární medicíně. Zase zatímco v humánní medicíně nejčastěji se užívají penicilíny nebo betalaktamy, tak v medicíně veterinární se užívají nejčastěji tetracyklíny. Zase graf, o kterém už jsem nepřímo mluvil, a to je spotřeba antibiotik v rámci Evropy. Samozřejmě spotřeba antibiotik souvisí přímo i nepřímo se vznikem antibiotické rezistence. A už jsme si řekli, že jsou státy, které jsou na tom velmi dobře a mají velmi přísnou antibiotickou politiku, ať už to kam řadíme například státy Skandinávie, případně státy Beneluxu. Tady máme jakožto příklad uvedené Holandsko, což je ta spodní linka. Potom, že jsou státy, kde ta antibiotická politika není zas tak přísná, což jsou státy jižní Evropy, tady máme uvedené, nebo máme tady zvýrazněné Řecko, a Česká republika je tak někde mezi. Tohle je zajímavý graf, který vám ukazuje mortalitu u pacientů s ventilátorovou pneumonií. Ten černý sloupec ukazuje, že pokud dojde k adekvátní léčbě, tak je mortalita asi 40%. Pokud nebudete užívat antibiotika, tak pacienti s ventilátorovou pneumonií zemřou dvakrát častěji. To znamená, úmrtnost je asi 80%. Nicméně stejný problém při neužívání antibiotik je úplně stejný jako při užívání nesprávných antibiotik. Takže důležité je si uvědomit, že je nutná rychlá léčba, ale hlavně správná léčba. Tady jenom pro ilustraci, beta-laktamázy, což jsou enzymy, které způsobují rezistenci vůči beta-laktamovým antibiotikům. V době, kdy se antibiotika začala teprve široce používat, jsme měli počet těchto beta-laktamáz byl v řádech jednotek, tak momentálně jsme někde u čísla 1000. Čili 1000 různých enzymů, které mohou nebo vyvolávají rezistenci vůči beta-laktamovým antibiotikům. NDM, neboli takzvané New Deal metalobeta-laktamázy, to je ta rezistence, o které jsem mluvil, že Indie byla označena jakožto kolébka této rezistence. Popravdě řečeno, indická vláda se proti tomuto tvrzení ohradila s tím, že toto tvrzení poškozuje Indii v očích turistů, což sice mohli, ale ona je to pravda. Poprvé se objevily tyto kmeny, které se řadí nebo označují jako takzvané NDM kmeny. V roce 2008 bylo to ve Švédsku, nicméně ten pacient pocházel z Indie a bylo to popsáno u Klebsiely pneumonie. Klebsiely pneumonie, typičtí zástupci společně třeba s Escherichia coli a Enterobacteria a podobně, což jsou právě ty bakteriální kmeny, které se řadí mezi enterobakterie, které způsobují ty největší problémy v souvislosti s antibiotickou rezistencí a s nákazami způsobenými nákazami souvisejícími se zdravotní péčí. Tady vidíte, jak se ta rezistence šířila z Indie do dalších částí světa, do oblasti jihovýchodní Asie, východní Asie, Afriky, Evropy, Severní Ameriky a tak dále. Tyto kmeny byly popsány ale i v České republice. Ty studie se začaly objevovat někdy od roku 2010, čili velmi záhy po té, co vůbec tato rezistence byla identifikovaná. A když se na to podíváte, tak skutečně kmeny, u kterých to bylo popsáno, bez výjimky řadíme mezi enterobakterie, ať už to byl Enterobacter coli, ať už to byla E. coli, Klebsiella pneumonie a podobně. Na tomto grafu vidíte, respektive ta zelená tečka nebo žluto-zelená tečka ukazuje rok, kdy bylo antibiotikum uvedeno do klinické praxe. A délka té šipky ukazuje, jak dlouho to trvalo, než se objevila rezistence.
Zatímco u takových, řekněme, klasických antibiotik, jako je erytromycin, vancomycin a podobně, to trvalo několik desítek let, tak čím jsme později, respektive čím jsme blíže v současnosti, tak trvá to kratší dobu, než se udělá nebo než se utvoří rezistence na dané antibiotikum. V dnešní době to funguje tak, že v momentě, kdy uvedete na trh nové antibiotikum, tak přibližně do roku máte na něj rezistenci vytvořenou. S tím souvisí i to, na co odkazuje tenhle ten obrázek, že skutečně ty počty nových antibiotik, které dostanou osvědčení a jsou schválené pro klinické použití, je čím dál méně každý rok. Důvodem jsou samozřejmě obrovské finanční náklady, dlouholetý vývoj, v průměru trvající asi 10 let a samozřejmě zjištění, že v momentě, kdy uvedete takové antibiotikum na trh, tak za rok na něj máte vytvořenou rezistenci, tak farmaceutické firmy logicky se do výzkumu ne úplně hrnou. Tady máme obrázek, který odkazuje zase na antibiotickou rezistenci a patogeny, které způsobují nozokomiální nákazy. A důležité je si uvědomit, že je to dynamický proces. To, že v dnešní době jsou největším problémem gram negativní enterobakterie, ještě neznamená, že to takhle bylo v minulosti vždycky. V době, řekněme, před 20 lety, to znamená období 90. let a přelomu tisíciletí, velmi výrazným problémem byly medicíny rezistentní zlaté stafylokoky, to znamená gram pozitivní mikroorganismy. Následně došlo ke změně spektra a skutečně momentálně tím největším problémem jsou již zmíněné gram negativní enterobakterie. Na tomto obrázku vidíme procentuální zastoupení kmenů zlatého stafylokoka, který produkuje penicilinázu, to znamená kmeny, které jsou rezistentní vůči penicilínu. V roce 1944, jedná se tedy o oblast Londýna, v roce 1944 těch kmenů, které byly rezistentní vůči penicilínu, bylo asi 5%. O pár let později už bylo víc jak polovina rezistentní vůči penicilínu. Tady vidíte naprosto dramatický rozsah toho šíření rezistence v populaci. Nyní vám ukážu pár obrázků, jak ta situace vlastně vypadá v dnešní době a jaká je alespoň náznak jakési dynamiky. Co se týče problematiky meticilně rezistentních zlatých stafylokoků, tak období před nějakými 15-20 lety vidíte, že spousta států byla červených. Mimochodem, když se na to podíváme, tak tady máme procenta. Tmavě červená, kde je uvedeno více než 50%, znamená, že více než 50% zlatých stafylokoků, které byly identifikovány a izolovány z klinického materiálu, jsou právě meticilně rezistentní stafylokoky. Pokud je to zelené, pokud je ta barva světle zelená nebo tmavě zelená, znamená to, že jich je do 5%, respektive do 1%. Vidíte, že před nějakými 15-20 lety byla skutečně problematika meticilin rezistentních zlatých stafylokoků velmi výrazná v jižní a západní Evropě a přibližně o 10 až 15 let později ta situace je lepší. Vidíte, že ty státy, které byly červené, případně tmavě červené, se dostaly do oblasti, řekněme, žluté a oranžové. Úplně jiná situace, ale je právě u gram negativních enterobakterií, o kterých jsme mluvili. Tady máme ukázanou Escherichii coli. Před nějakými 15 lety byly všechny, nebo téměř všechny státy zelené v rámci Evropy. Nyní, v dnešní době, jedná se tedy o rezistenci vůči cefalosporinům třetí generace. Nyní, v dnešní době, není ani jeden stát v Evropě, který by byl zelený. Stejná situace u Klebsiel. Zase vidíte, že před nějakými 15 lety rezistence vůči cefalosporinům třetí generace byla velmi výrazná pouze v několika málo státech v Evropě.
O 10 let později je ta situace dramaticky odlišná a bez výjimky je ta situace horší, než byla. Pseudomonády tak samo. Na tomto obrázku vidíte, která vám ukazuje spotřebu antibiotik a rezistence klepsiel vůči antibiotiku, respektive vůči cefalosporinu třetí generace. Je tady krásně vidět, že v momentě, kdy zvyšujeme nebo snižujeme spotřebu antibiotik, tak na to reagují ty bakteriální populace. To znamená, v momentě, kdy zvyšuju spotřebu antibiotik a více na ty bakterie tlačím, tak oni se více začnou bránit a samozřejmě proto stoupá rezistence vůči takovýmto antibiotikům. Naopak, pokud na ně budu méně tlačit, tak bude klesat i rezistence vůči antibiotikům. Čistě hypoteticky, kdybychom přestali antibiotika úplně používat, tak by teoreticky měla rezistence klesnout na nulu, protože by ten selekční tlak prostě odpadl. No, co dál? Vidíte zase tady predikci do roku 2050, respektive, že v roce 2050 by na infekce spojené s antimikrobiální rezistencí mohlo umírat až 10 milionů lidí ročně. Což by znamenalo, že by byla překonána, respektive, že by na významu nabrali opět infekční onemocnění a překonali i ty klasické strašáky dnešní doby, co se úmrtnosti a úmrtí týče, a to jsou nádorová a kardiovaskulární onemocnění. Tenhle ten obrázek nám ilustruje, respektive zobrazuje nám časovou osu a máme tady uvedenou dobu, řekněme před rokem 1940, která je označená jako temný věk, je tady uvedeno jméno Semmelweis, což byl otec dezinfekce, asepse a podobně. Je to ten, který s troškou nadsázky, on to byl Maďar, který působil ve Vídni na klinice a byl to ten, který říkal kolegům, kteří šli operovat na sál, aby při odchodu z pitevny si umývali ruce. Nic do té doby jiného prostě nebylo pro účinný boj s infekčními onemocněními nebo s infekčními agenci. V roce 1940 a následně se začaly široce používat antibiotika. Od roku 1960 vidíte, že dochází k postupnému nárůstu antibiotické rezistence. No a vracíme se k tomu článku, který jsem ukazoval na začátku, jestli už náhodou nejsme na začátku konce antibiotické éry a pokud bychom přišli o antibiotika, tak se zase vrátíme k tomu Semmelweisovi, protože nic jiného nám nezbyde. Důležité je si totiž uvědomit, že antibiotika jsou nesmírně cenná a nenahraditelná léčiva, protože žádné jiné léčivo s takovým širokým záběrem neexistuje. Proti virovým onemocněním nic takového nemáme. Nemáme, čím bychom antibiotika nahradili, neboli je jasné, že antibiotika jsou naprosto nenahraditelná. Na závěr, nebo téměř na závěr, klasický mém s Batmanem a s Robinem, on odkazuje na to, co jsem říkal úplně na začátku s tím rytířem v té zbroji, kde Robin se snaží říct, že si myslí, že potřebuje antibiotika na své nachlazení a to kout nestihne ani doříct, kdy dostane facku od Batmana a ten mu říká, že je to virus. A samozřejmě na virová onemocnění antibiotika neúčinkují. Otázkou je, jestli se tady blíží soudný den, jestli máme propadat depresím, že budeme převálcováni mikroorganismy v souvislosti s antibiotickou rezistencí a podobně. No ne úplně. Samozřejmě lidstvo nesedí s rukama v klíně a tohle to je odkaz na The Scientist, ve kterém se hovoří o CRISPRech. Určitě jste všichni slyšeli o systému CRISPR-Cas9, mimo jiné, pokud se nepletu, tak v letošním roce byla udělena právě za objevení CRISPR systému Nobelova cena.
No a v Izraeli v roce 2015 provedli pokus vyměny bakterie, která byla rezistentní vůči antibiotikům, a za použití CRISPRu, což jsou specifické nukleázy, kde pomocí bakteriofágu se ty CRISPRy dostaly do té bakterie a tyto nukleázy vyštíply gen, který právě propůjčoval rezistenci dané bakterie vůči antibiotikům, a díky tomu, že vlastně ta bakterie takto přišla o ten gen, tak se stala citlivou vůči antibiotikům. Co se týče působení nebo studia různých antimikrobiálních látek, tak samozřejmě se hledají různé možnosti, kde najít nějakou antimikrobiální aktivitu. Dokonce jedna taková studie, respektive studují se i poněkud bizarní možné zdroje antimikrobiálních látek, jako je třeba odlovka síťkovaná, kdy ten sliz, kterým je potažená nebo který má na povrchu svého těla, skutečně vykazuje jistou antimikrobiální aktivitu. A naprosto regulérně se věnuje několik týmů a je i několik studií, které publikují antimikrobiálních režimů a jejich kontrola. Naprosto klíčové je kontinuální vzdělávání, ať už odborné, ale hlavně i laické veřejnosti, protože spousta lidí, spousta laiků, řekněme, má pocit, že pokud jdou k lékaři s jakýmsi nachlazením, s jakýmsi problémem a nedostanou hned antibiotika, tak mají pocit, že nejsou léčeni, a je nutné dokolečka osvětlovat takovéto populaci, že antibiotika jsou neúčinná proti virovým onemocněním. Naopak může dojít k tomu, že si velmi uškodí. Nutná je mezinárodní spolupráce. Je uvedený ARSnet, což je systém, který funguje při Evropském centru pro kontrolu nemocí a prevenci. Mimochodem, z této databáze byly ty obrázky Evropy a ohledně té situace, kterou jsem vám ukazoval. A naprosto zásadní je společný postup humánní veterinární medicíny, o čemž už jsme také mluvili. Na závěr je potřeba si zapamatovat, že antibiotika nejsou vždy potřebná. To je jasné. Je důležité si zapamatovat, že antibiotika jsou naprosto nenahraditelná a nemáme žádný jiný lék, který by je dokázal takto nahradit. Nadbytečné a nesprávné užívání vede ke vzniku rezistence. Rezistence zvyšuje nemocnost a počet zbytečných úmrtí a o tom už jsme také mluvili, pokud by se situace vymkla kontrole, může dostat společnost zpět do doby před objevem antibiotik, kdy infekce dokázaly velmi snadno zabíjet a neměli jsme, respektive naše možnosti a schopnosti, jak proti daným infekčním onemocněním nebo infekcím bojovat, byly velmi, velmi omezené. Čili z mé strany je to vše. Já bych všem poděkoval za pozornost a pokud máte někdo nějaký dotaz, tak bych poprosil asi zprostředkovaně přes Vítka, že bychom se, když tak, podívali na nějakou odpověď. Tak, já ti děkuji, Ondro, za velmi zajímavou přednášku a požádám tedy posluchače, aby psali otázky do chatu, vzhledem k tomu, že ten stream je trošku spožděný oproti tomu, co vidíme já a pan přednášející, tak aby jsme tady těch otázek měli dostatek. A ještě než tedy přejdeme na otázky, tak si dovolíme jenom zopakovat pozvání na pátek od 17 hodin, kdy tady bude přednášet Marie Šabacká z Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích o tom, jaká tajemství skrývají ledovce. A dále na příští úterý opět od 17 hodin, kdy bude přednáška věnovaná letošní Nobelově ceně za fyziku, s Michalem Burzou si budeme povídat o černých dírách. A ještě když tady Ondřej zmiňoval ten CRISPR, tak si dovolím odkázat ještě na přednášku, která u nás byla zhruba 3 týdny zpátky a týkala se právě metody CRISPR a
Bylo tam tedy i něco stručně k té letošní Nobelově ceně. Byla tedy zaměřena trošku jinak, především na šlechtění rostlin, ale věřím, že třeba někoho by to mohlo zaujmout. Takže to je v tuto chvíli asi všechno a můžeme přejít tady na nějaké otázky. Takže první otázka je, zda by se dala antibiotika nahradit bakteriofágy, u níž je případná rezistence řešena evolučně, nebo se tam vyskytují zase jiné problémy? Já děkuji za otázku. Co se týče bakteriofágu, tak upřímně řečeno, použití bakteriofágu nebo fagoterapie jakožto takové není nic nového. To je věc, která se začala užívat už na začátku 20. století, nicméně tam je velký problém, řekněme, s prací s bakteriofágy jakožto takovými. Jo, tam je velmi složité, velmi složitá kultivace, velmi složité vlastně uvozovka vyselektování těch správných bakteriofágů a podobně. V omezené míře se dají a myslím si, že se používají bakteriofágy v rámci terapie, ale rozhodně by se to nedalo, by se bakteriofágy nedaly antibiotika nahradit v takové míře, v jaké se antibiotika používají běžně. Jestli takhle stačí odpověď? Uvidíme, když tak tato telka se snad ještě případně doptá. Mm-hmm. Další otázka je, kolik v dnešní době zhruba umírá lidí na zcela rezistentní bakterie? Ono se to nedá přesně říci, nicméně v tom slajdu, který se nám ukazoval s tou predikcí do roku 2050, by to v roce 2050 mohlo být 10 milionů. V dnešní době ty nejnižší odhady hovoří přibližně o 700 tisících případech ročně celosvětově. Ale to jsou ty nejnižší odhady, ony ve skutečnosti těch případů bude více. Já si myslím, že jich může být klidně přes milion. Díky. Jenom možná technická poznámka, klidně už si můžeš vypnout to sdílení obrazovky, aby si byl vidět ty, jestli chceš. Samozřejmě nemusíš, ale... Dobře. Tak. Ukončit sdílení. Jo, tak. Výborně. Už jsem vidět? Jo, asi vidět, ano. Dobře. Tak jenom ta zatelka z předchozí otázky doplňuje, že jí odpověď stačila. To bylo k těm bakteriofágům. Děkuji. Tak další otázka. Jak mohou jednotlivé nemocnice bojovat s rezistentními mikroby? Byl jsem dvakrát v posledních letech na operaci a pokaždé s problémy. Zlatý stafilokok. Tohle to je dáno, řekněme, hygienickými předpisy, kdy každá nemocnice by měla mít svoje oddělení nemocniční hygieny, kde dochází právě k pravidelnému monitorování minimálně jednou měsíčně. Na daných odděleních provádí se stěry z prostředí, měl by se vyšetřovat personál, kde by se skutečně mělo hodnotit a zjišťovat, jaká ta situace je. A následně samozřejmě, pokud se zjistí nějaký problém, tak se zavádějí opatření, dělají se různé dezinfekce. Ze zákona nebo vyhláškou je dáno, že třeba dezinfekční prostředky, protože rezistence může vzniknout i na dezinfekční prostředky, se musí měnit v pravidelných intervalech, musí se měnit dezinfekční prostředky, ale musí se měnit vlastně ty dezinfekční prostředky na... Musí být ty dezinfekční prostředky s rozdílnou aktivní látkou. To znamená, nemůžu vyměnit jeden alkoholový dezinfekční prostředek za druhý alkoholový dezinfekční prostředek. Právě kvůli toho, aby nevznikala rezistence. Takže jsou vyhlášky na to. Každá nemocnice nebo každé zdravotnické zařízení by to mělo sledovat. Měli by se dělat pravidelné ošetření, aby se zjistilo, jestli problém někde je, případně není. A pokud je, tak se provádějí se zásahy v ohnisku nákazy a provádějí se šetření a podobně. Děkuji za odpověď. Další otázka.
A není to tak, že když se nějaké antibiotikum nebude nějakou dobu používat, rezistence v populaci bakterií klesne a bude, a zase bude to antibiotikum nějakou dobu účinné? Může být, to je to, co jsem taky ukazoval. V momentě, kdy začneme, respektive kdy se sníží spotřeba daného antibiotika, tak poklesne, nebo měla by poklesnout i rezistence vůči němu. Ale upřímně řečeno, myslím si, že si nemůžeme úplně dovolit prostě nějakou třídu antibiotik úplně vynechat, to prostě nejde. Máme něco, jako jsou antibiotika, řekněme, poslední volby, nebo jakési poslední záchrany, na které se skutečně sahá až těch nejtěžších případech, kdy už prostě není žádné jiné východisko, tak ty si snažíme si nějak chránit, nicméně zpátky k tomu dotazu. Mělo by to tak být, že prostě pokud něco nebudeme používat, tak ty bakterie to zahodí, protože to prostě potřebovat nebudou. Ale jak říkám, nemůžeme si dovolit nějakou třídu antibiotik asi úplně z terapie vynechat. Díky. Další otázka. Je reálné, že bychom si vždycky v uvozovkách nakrysprovali vlastní rezistentní nákazu a vyléčili se antibiotika potom? Není to reálné. Myslím si, že to reálné není. Byl to velmi zajímavý pokus, který ukazuje na to, že skutečně lidstvo nesedí jenom s rukama v klíně a nečeká, až nás tady rezistentní kmeny sežerou v uvozovkách. Ale reálné to není v tom zaprvé, že se zjistilo, ona ta doba, kdy vlastně došlo k objevení CRISPRu, což bylo tuším v roce 2012, jestli se nepletu, tak z začátku se hovořilo, nebo upíraly se velké naděje právě v této metodice, protože samozřejmě to uplatnění je velmi široké, nebo může být velmi široké. Ale zjistilo se, že s CRISPRama se strašně špatně pracuje, nejsou tak specifické, jak jsme si mysleli, že mohou být specifické, je tam spousta technických problémů, a rozhodně si nemyslím, že by došlo k nějakému širokému použití CRISPRu v terapii. Možná se může stát to, že v nějaké brzké budoucnosti by třeba skutečně v těch nejzávažnějších případech mohlo dojít k tomu, že by se CRISPRy mohly použít jako jakýsi podpůrné terapeutikum, ale určitě ne, že by došlo k nějakému masovému nasazení CRISPRu. Já si myslím, že ta problematika je trošku stejná jako u těch bakteriofágů. Jo? Ví se, že to funguje, může to fungovat, ale k nějakému masovému rozšíření prostě z technických důvodů podle mě nedojde, nebo nemůže dojít. Děkuji za odpověď. Další otázka. Snaží se výrobci antibiotik omezit nebo nějak podmínit jejich distribuci v zemích, kde je problém s jejich chybným využíváním? To je zmíněná Čína nebo Indie? Jako jestli tu otázku správně chápu, tak jestli výrobci sami nějak jako aktivně zasahují do antibiotické politiky daného státu, já si myslím, že ne. Přiznám se, že to úplně nevím, ale vím, že každý stát vlastně si tohleto koriguje sám. Jo? Každý stát má vlastně svoje vyhlášky, které většinou, nebo ne většinou, ale které má na starosti ministerstvo zdravotnictví nebo ekvivalent ministerstvo zdravotnictví. Nicméně, že by farmaceutické firmy sami o sobě do toho nějak aktivně zasahovaly, to nevím. Myslím si, že ne, ale jako nechci 100% tvrdit, že to takhle je nebo ne. Děkuji za odpověď. Další otázka. Pokud vzniká rezistence na dezinfekci u bakterií, může se objevit i u virů. Měly by se tedy měnit dezinfekce dnes používané v MHD, obchodech a podobně? No, já bych to rozdělil na dvě části tu otázku. Za prvé, rezistence u bakterií vůči dezinfekcím si myslím, že není to samé jako rezistence u viru vůči dezinfekcím. Že ten mechanismus není stejný. To za prvé. Ale za druhé, co se týče používání dezinfekčních prostředků například v MHD nebo na nějakých veřejně dostupných místech, zcela jistě by mělo docházet k obměně té dezinfekce. Jo, to znamená,
nemůžeme rok používat, nebo takhle, nemělo by se rok používat třeba jeden dezinfekční prostředek v MHD v Praze. Jo? Mělo by se to nahrazovat, mělo by se to měnit, měla by se měnit dezinfekce, co se týče účinné látky, to znamená například chlor za alkohol a podobně. A je to právě proto z tohohle důvodu, aby nevznikla rezistence vůči dezinfekčním prostředkům. Díky za odpověď. Další otázka tady zatím není, takže teďka dávám ještě chvilku, aby případně diváci mohli napsat další otázku. Já mezi tím zmíním, že tě celou dobu sledovalo zhruba kolem 30 lidí. Takže jak jsi měl strach, že budeš mluvit jenom pro mě, tak ne. Tak jo, tak já děkuju. Tak další otázka. Dovedete si představit, že si bakterie vyvinou rezistenci proti vysokoprocentnímu alkoholu? Já si dovedu představit spoustu věcí, ale myslím si, že... nebo takhle. Záleží na tom, které bakterie. Protože například u stafilokoků, jakožto takových, pokud vím, tak nikdy nebyla popsána rezistence vůči alkoholovým dezinfekčním prostředkům. Na stranu druhou, sporiformní organismy nebo sporiformní mikroorganismy, jako jsou například Clostridia, jsou primárně rezistentní vůči alkoholovým dezinfekčním prostředkům. Je to dáno tím, že oni když utvoří tu sporu, která už sama o sobě obsahuje malé množství vody, tak vlastně alkoholový dezinfekční prostředek funguje na principu, kdy dochází k vysátí v úzovkách vody z té bakterie. A pokud ta spora skoro žádnou vodu neobsahuje, tak ten alkohol nemá vlastně co vysávat a nemá čím působit. Takže dochází k tomu, že vlastně ten alkoholový dezinfekční prostředek ještě více zakonzervuje tu danou sporu. Čili, jenom abych to zhrnul, některé mikroorganismy jsou přirozeně rezistentní na alkoholové dezinfekční prostředky, některé ne, a jak říkám, například u stafilokoků, které se naprosto běžně vyskytují na povrchu lidského těla, tak pokud vím, tak nikdy rezistence vůči alkoholu nebyla popsána. A nebo pokud byla, tak velmi vzácně, ale pokud vím, tak snad nikdy zatím popsána nebyla. Díky za odpověď. Další otázka je, v čem hlavně tkví lepší strategie Skandinávců vůči mikrobiálním rezistencím? Ještě jednou poprosím o zopakování otázky. V čem hlavně tkví lepší strategie Skandinávců vůči mikrobiálním rezistencím? Jo, Skandinávců, já jsem nerozuměl. Je to právě dáno tím, co jsme říkali. A je to přísnější antibiotická politika ve smyslu toho, že se používají antibiotika méně, tím pádem se používají, respektive používají se velmi málo v případech, kdy ty antibiotika se používat nemusí. Uvádí se, že třeba u nás minimálně polovina případů, kdy se antibiotika užívají, tak by se užívat vlastně vůbec neměly. Například oproti jihoevropským státům, kde se antibiotika předepisují v úzovkách jako lentilky a prostě profilakticky se okamžitě po jakémkoliv zákroku dávají antibiotika bez toho, aniž by se zjistilo, jestli tam je nějaká kontaminace, co to za mikroorganismy je, jestli jsou na něco rezistentní a podobně, tak se to v úzovkách střelí od boku, když to v té Skandinávii nebo v Beneluxu nebo třeba v Švýcarsku, ale vlastně velmi často i u nás, než se tohleto stane, tak se provede šetření, aby se zjistilo, co přesně tam je. Samozřejmě profilakticky se nějaká první volba vždycky dát musí, ale následně se to musí došetřit a zamířit a zacílit co nejpřesněji. Protože to je právě to, co vyvolává ten velký selekční tlak a šíření rezistence střední. Děkuji. A další otázka, ještě jako doplňující k té předchozí, která se týkala té rezistence proti alkoholu. Takže další otázka
na to navazující a proti sporující mikroorganismům tady funguje pouze chlorová dezinfekce? No, jestli pouze, to si myslím, že ne, ale skutečně dezinfekční prostředky na bázi chloru se používají a používají se právě z toho důvodu, že sporiformní mikroorganismy jsou primárně rezistentní na alkoholy. Jsou třeba případy, kdy vám vypukne jakási lokální epidemie, velmi často to může být třeba, nebo může to být v nějakých sociálních ústavech a podobně, právě epidemie způsobená Clostridiem, nějakým sporiformním mikroorganismem a tam se potom alkoholové dezinfekční prostředky nahrazují dezinfekčními prostředky na bázi chloru. Děkuji. Další otázka. Je to tak, že mikroorganismy při své evoluci využívají čistý přírodní výběr, tak jak si je představoval Darwin? Ježiši, to já nevím. Já nejsem evoluční biolog, ale vím to, že mikroorganismy používají, respektive vymysleli si antibiotika jakožto naprosto regulární biologickou zbraň v boji mezi sebou samotnými. A samozřejmě logicky, pokud někde působí takové agent proti růstu někoho, aby to mohli osídlit sami, tak je jasné, že ta druhá strana se bude bránit. Jo? Ale jestli je to přesně tak, jak si představoval Darwin, to nedokážu takhle říci. Děkuju. Zatím tady nejsou další otázky, takže máte-li ještě někdo nějakou otázku, tak prosím pište a já si dovolím se zeptat trošku méně vážně, totiž jestli je ještě dostupná kniha lovců šarlatánů. Dostupná je a běžně kdekoliv na webu, když někde zadáte do Google lovci šarlatánů příručka zdravého rozumu, myslím si, že dokonce v této knížce se taky, je tam myslím taky nějaká kapitola antibiotické rezistenci, ale nechci úplně kecat, protože máme v plánu, že nějak napíšeme výhledově druhý díl a tam by to určitě bylo, protože těch témat je samozřejmě celá řada. Ale normálně na webu, když do Google zadáte lovci šarlatánů příručka zdravého rozumu, tak i na českých e-shopech, protože ta knížka vyšla na Slovensku a je slovensky, byť teda samozřejmě autorský kolektiv byl československý, řekněme, tak vyšlo primárně slovensky, tak je běžně dostupná. Já mám pocit, že někde ta cena se pohybuje kolem nějakých 13-14 euro, to znamená nějaké 250-300 korun, nebo tak nějak bude. Díky. Protože pokud jste to nevěděli, tak právě tady je náš dnešní přednášející jeden z autorů této knihy. To je pravda, to je pravda. Stejně jako náš další přednášející Michal Křupka. To je taky pravda. To je taky pravda. Tak a další otázka. Má nějaký vliv osobní historie v užívání antibiotik? Ve smyslu, čím méně užívám, tím méně mě ohrožují rezistentní kmeny? Nebo je to vzhledem k vlivům okolí jedno? No, já se přiznám, že bych na větší váhu položil vliv okolí. Jo? Samozřejmě je spousta mikroorganismů i v rámci lidského těla, kde bychom si mohli vyselektovat ty rezistentní kmeny. Oni třeba nemusí vůbec nic dělat, ale mohli by v momentě, kdy dojde k zavlečení na nějaké jiné místo, typické jsou třeba uroinfekty a podobně, tak v takovém případě bude mít osobní historie bez pochyby vliv. Nicméně já bych jakožto epidemiolog viděl větší riziko v působení prostředí, to znamená to, s kým se setkáte, kde, v jakém prostředí, v nemocnicích a podobně. Takže tam bych viděl to větší riziko v tom prostředí, než v té neosobní.
Děkuji. Další otázka. Víte tedy o nějakém reálném tlaku na zlepšení regulace podávání antibiotik jednotlivých států? Dochází v tomto směru aspoň k nějakým pokrokům? K těm pokrokům dochází, bylo to vidět i bylo to na těch mapkách vidět. V rámci České republiky to má na starosti SÚKL, pokud se nepletu, Státní ústav pro kontrolu léčiv. Jak už jsem zmínil, v každém zdravotnickém zařízení, nebo ne v každém zdravotnickém zařízení, ale ve velkých zdravotnických zařízení, jako jsou nemocnice, typu fakultní nemocnice a podobně, je oddělení nemocniční hygieny, případně antibiotická centra, kde se provádí právě hodnocení spotřeby antibiotik, racionalizace, optimalizace a podobně. A na té, řekněme, nadnárodní úrovni se tomu velmi intenzivně věnuje, ať už Světová zdravotnická organizace, která samozřejmě vydává bulletin a doporučení, například i Evropské centrum pro kontrolu nemocí a jejich prevenci, sídlící ve Stockholmu, kde právě odtamať pocházejí ty mapy, co jsem vám ukazoval. Je to další taková organizace, která se tomuto intenzivně věnuje. Děkuji. A ještě doplňující otázka k té předchozí a v případě Číny a Indie. No, ono to je samozřejmě dáno tím, co je problémem v těch státech, jakožto takových. Zcela jistě i v Číně, i v Indii. Za prvé, oba dva ty státy mají svoje vlastní centra pro kontrolu nemocí a jejich prevenci, ale je to dáno samozřejmě tím, co ty státy primárně trápí. Jo? Tím, že to jsou státy, které jsou obrovské, ani se to de facto nedá hlídat a hlavně, jak už jsme viděli, i v té prezentaci, on ten problém je strašně široký. To znamená, pokud nevyřešíte problém s toaletama, s povrchovou vodou a s odpadní vodou, tak nemůžete činit nebo nemůžete považovat boj proti antibiotické rezistenci účinný nebo efektivní pouze na základě toho, že budete omezovat preskripci antibiotik. Já třeba osobně, když jsem cestoval po Africe, když jsem byl v Tanzánii a v Keni, tak jenom čistě ze zvědavosti jsem šel do lékárny a ptal jsem se, jestli mají antibiotika. Oni mě řekli, že mají. Já říkám, potřebuju na to nějakou preskripci, nějaký předpis od lékaře. A ten lékař mi říkal, ne, proč? A to je přesně ono. Jo? Prostě hlavním problémem v těch státech, řekněme toho třetího světa, je primárně třeba tuberkulóza, malárie a podobně, HIV. A tohle to je, řekněme, problematika jakési druhé koleje. Děkuji. A další otázka se týká toho, jak jsou v tomto ohledu v boji s rezistencí daleko akurátní Němci. Tak to nevím. Jako přímo, jak jsou na tom Němci. Jako Německo vždycky patřilo mezi ty státy, které jsou na tom relativně dobře, protože skutečně ta antibiotická politika nebo ta politika preskripce tam funguje relativně slušně, ale jako nemám v hlavě úplně přesná čísla, abych vám řekl, že počet rezistentních kmenů je tolik a tolik. To se omlouvám, ale to nevím. Díky. Další otázky teďka nejsou, takže já dávám teďka asi poslední možnost tedy se ještě na něco zeptat a ještě tedy zopakuju pozvánky na další akce na pátek v 17 hodin, kdy tady s námi bude Marie Šabacká z Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích, která bude hovořit o tom, jaká tajemství skrývají ledovce a potom na úterý opět od 17 hodin, kdy s námi bude Michal Bursa z Astronomického ústavu Akademie věd a ten bude hovořit o letošní Nobelově ceně za fyziku a tím pádem tedy o černých dírách. A vidím, že další otázky tedy nejsou, takže já si myslím, že to už můžeme ukončit, takže já ti ještě jednou, Ondro, děkuji za velmi zajímavou přednášku i podnětnou diskuzi.
Já děkuji za pozvání a děkuji za všechny otázky. A těším se s tebou někdy příště na Viginou na nějaké další přednášce a doufejme, že už to bude možné v Praze s lidmi v sále. Tak jo, díky, mějte se. Čau. Díky a s našimi diváky se loučím a budu se s vámi těšit v úterý opět znovu na Viginou. Zatím se mějte a naschledanou.